Takže já si toho videa dneska si zahrajeme takovou hru, kterou jsem našel na internetu, jmenuje se Level Devil, jo, hraju to na poky, jo, neřešte mě. No, budou to asi těžký levely. Jdeme na to. Jo, a jo. Tak, už jdu hrát. Tady bude tak, easy. Nice, easy, win. Ne. Bruh. Nice. Easy. No, easy. Super. Come on. Yes. Okay. Nice. Oh. Na druhý level. Super. Nice. Okay, super. Tak jo. Nice. Tak. Easy, na podruhý. Nice. Jsem na to už viděl gameplay, takže vím tak nějak jako, jak to funguje. A tohle to třeba nevím. Au. Yes. Na první. Easy. Tak. A snad už tam další nebude. Tak bude, ale to už je jedno. Nice, na třetím levelu. Yes! Easy. Oh. Kokos. Nice. To jsem ani takhle se neměl dát. Nice. Oh. Nice. Oh. Jak? Come on. To nezvládnu. Jak? Já jsem blbej. Tam je přece ten kus vonej. Jo, jsme zpátky. Oh. Nice, easy. A jestli nepotřeboval tak moc. Jsem už na čtvrtém levelu. To mělo znamenat co jako. OK. Tak. Nebudu muset sbírat bodíky.
Hej, kamo. Super. Hej, kamo. Yes. Asi tamto. To asi je. To asi nemusím sbírat. Bruh. Jak? Co tam je? He? Nice. Super, aha. Oh. Oh. Okej. To było těsný. Nice. Budu pátý level. Já jsem dobrý. Aha, ta pečka mi to vrácela. Ne, nebude. Super. Come on. Yeah. Yes. Musíte hrát pospátku se šipkama. Stop. Ježiš. Come on. Yes! Yes! Nice, nice, nice. Easy. No, easy. Neřekl. Come on. Tohle je už normálně. Kámo, to nejde. Kámo. Ví. Počkej. Nejde. No, to vážně chce, aby jsem dal tu reklamu. Zase skip. Takže jak? To nejde, kamo. Počkat. Kamo, to nejde. Kamo. To byl špatný hitbox. Yes, kamo. Ne. Yes. Nice. Yes. Nice. Yes, konečně. Nice. Co tady? Zase to je... Jo, super, to je zase to pospátku.
Ne, aha, tak takhle jinak. Vidíte ho normálně. Teďkon takhle. Normálně. Easy. Doufám, že se vám to video líbilo. Pokud chcete další jakoby díl z toho, tak dejte určitě like a odběr. A ještě bych se vám moc poděkovat za 300 odběratelů, je to fakt neskutečný. No, díky za to a já se s vámi loučím, zatím čau.